Takže čau te lidi, vítejte u dalšího videa a v dnešním videu si tady teda ukážeme, jak si udělat takovou stejnou náhledovku, jak mám já na YouTube. Tak jo, takže krok číslo 1. Otevřeme prohlížeč Chrome třeba, nebo Opera GX, nebo jakýkoliv jiný. Pak, protože to musím obkecávat, tak prostě půjdeme na stránku photopea.com, teda čte se to Photopea, to je jedno. Tak jo, dáme si tady nový projekt, pojmenujeme si to třeba tutorial, dáme si tady, dáme si tady velikost YouTube tam toho. Náhledovky. Tak jo, a jdeme tvořit, takže dáme si tady do vyhledávače Minecraft Superflat, anebo teda vy si můžete tam dát svůj screenshot, pokud máte. A vezmeme si tenhle z Minecraft Wiki. Tak. Dáme ho takhle do růžku. Pak dáme upravit a volna transformace. Dáme ho na celou tu plochu. Dáme CTRL-U. Tak a teď třeba tohle opravím na 1, aby to bylo trošku světlejší, a toho dám na 70. Jo. A počkej, jak to bude pak, když to dáme 0. Jo, to je moc tmavší. Ježíš, to bylo... Takže... A teď... teda náš charakter bude tady. To už vím, takže... No, teda nevíme, ale... Kdybyste věděli. Tak dáme si tady... Tutorial... Tak za sebou na transformace úplně dáme veliký... A dáme tady pravý tlačítko, možnosti prolínaní, nebo jak to máte vy Češi. A pak si tady dejte nějaké efekty, já teda používám tyhle, že vytáhnutí na 13 pixelů. A pak záře, tehle dolní, dáme si tam bílou. A dáme to na 50 pixelů třeba. No, takhle. A pak, jestli chcete, si tady dejte 3Dčko, jo, to vůbec nepoužívám. A já si tady dám ještě stín, jo. A ten stín si dám třeba na... Tak. A teď si tady dáme nějakou věc, takže dáme si třeba Minecraft Diamond Sword, obrázky, tak naštěstí to je PNG, takže nemusíme dávat pryč tamto pozadí. Jo, nezapomeňte si tady zakliknout na tu myšku zase. Dejte si to třeba sem. Sem. A prostě když tady budete mít nějaký item, já si to dám takhle pod ten text. A že to můžu mít takhle. Tak když to dáte sem. Vytáhnutí. A k tomu vytáhnutí přidáte další vytáhnutí. To dejte na bílo. Tady dejte na střed. Jo. A pak teda budete mít takovýhle. Pak ještě k tomu můžete dát takhle záři. A dát to třeba na světle modelu, jo. A vypadá to takhle dobře, jo. A teda ten charakter, takže... Já jsem ty svoje charaktery kupoval od jednoho týpka. Já vám dám dole do popisku tamto odkaz. A dáme si tam třeba... Šoknutýho ne, takže dáme si tam třeba tohle, konfidentní.
Tak. Dáme ho, můžeme ho dát takhle. A nebo ho můžeme zvětšit a dát takhle. Tak. A teď jenom soubor exportovat jako, nebo jak to vy máte, že jo? Exportovat jako JPG. Tak, tady vlastně bude to vaše pojmenování a uložit. Pak když budete nahrávat video, tak to tam jenom dáte. Tak jo lidi, to bylo všechno pro tohle video, já doufám, že jste si ho užili. A tak zase u dalšího videa. Čus.